Jak už se víte, tak Valve nás opravdu poslední dny fakt trolilo a dávalo na svůj banner na Twitteru screenshoty země z nějaké mapy, o které se právě říkalo, že právě bude mapa Terrain. To ale tady ještě nikdo nečekal, že se tady opravdu před majorem dočkáme této skvělé změny. Protože opravdu v dnešní noci přijeli naprosto předělanou mapu Terrain, která vypadá úplně úžasně a spoustu dalších novinek, které prostě naše hra potřebovala jako sůl. A pravděpodobně tohle je jeden z těch nejlepších updateů za poslední dobu v CS. No a ještě než začneme, tak ocením, když hodíš odběr na tento kanál, protože kromě těchto rychlých videí o novinkách v Counter-Strikeu, tady děláme i pravidelná videa z těch největších turnajů v CS2 a navíc, když teďko začíná Major, tak na to nebyla nikdy lepší chvíle. Pojďme se podívat ještě předtím na zajímavou možnost, jak získat krásné skiny do CSka. CSGO Luck je jeden z nejrychleji rostoucích CS2 stránek s velkou spoustou opravdu zábavných herních módů. Přidávají zde neustále nové režimy a odměny, které vám za mě budou jen a více zpříjemňovat hraní. CSGO Luck bere všechny možné platební metody, CS2 skiny nebo krypto. Kromě toho tady jsou i denní kejsky zdarma. Klidně se na to můžete podívat sami. Dole v popisku máte hned první odkaz a vždy použijte kód AVKO, který vám dá 3 uvítací bedny a 100% bonus depozitu. Dej si ale pozor, protože tato stránka je striktně 18+, takže dej na to bacha. Všechno to tady dneska začalo takovým menším teaserem, který právě vývojáři přidali k sobě na Twitter, kde už oficiálně představili právě nový Terrain, který už takhle vypadá naprosto skvěle i v tom videu. Mohli jsme tady vidět, že tato mapa je úplně jiná, než jsme ji znali z CSGO. A myslím si, že tady opravdu nikdo nečekal kompletní renovaci s tím, že jsme mohli vidět ještě mapu právě v CS2 verzi, ještě u nich v traileru, když vycházela teda samotná CS2. Nicméně, pojďme se teda podívat, co všechno tady vlastně přidali. Mimo teda ten zmiňovaný Terrain, který za mě teda vypadá naprosto skvěle a jsem opravdu rád, že za jakékoliv změny prostě v CS2, i s tím, že naprosto změnil tuto mapu skrz na skrz, ale na to se podíváme trošku za chviličku. Taky další 4 nové mapy přijeli do hry a vrátili zpátky mapu Overpass, která se právě dočká nějaký ty změny. Co je ale opravdu zajímavé a z čeho vám pravděpodobně vyletí počítač do povětří, je tento naprosto krásný déšť, který teď právě doslova interaguje se skinama v CS2. A opravdu zanechává fakt stopy na těchto skinech. Nemluvě o tom, že i postavička je prostě mokrá díky tomu, skiny na zbraně jsou mokrý, rukavice, no prostě úplně všechno. A nemusím být skinový nadšenec na to, aby se mi tyto detaily prostě líbily. No tak pojďme se teda rychle proběhnout na té mapě Terrain. Jak můžete teda vidět, tak stylistika se dost vylepšila a všechno působí tak nějak prostě víc hezky. Nemáte jen takový ten divný pocit, že jste prostě někde na opuštěném hangáru s vlakama, ale fakt máte takový ten pocit, že to tady prostě aspoň trochu žije, že jo. Co tady ale musím říct, že ale opravdu jiný a asi se teda zvláštní Aškový main, kde z klasického zvyklého píku do konektoru, jako jsme to vždycky mývali, tady budeme spíš píkovat na Ivy a všechno tady působí prostě jinak než dřív. Všechny ty vlaky jsou posunutý a zdá se mi, že to je asi až moc otevřený, než to bylo kdysi. Já osobně se teda myslím, že Valve teda ještě tohle to přesně budou časem teda upravovat, ale nakonec teda uvidíme. Rozumím, tohle je ale jako nějaká ta zajímavá novinka a Terrain se nebude nikdy hrát tak jako dřív. Další z obrovských změn se dočkal i Bčkový site, kterému taktéž tady jako kdyby prostě chybí ten vlak, který ve verzi CSGO byl žlutý a mohli jsme kolem něho vždycky tak nějak chytře hrát. A to ani nemluvím o tomhle s tom ostržený vršku, touto divnou prostě budkou, tak aby se prostě zamezilo AWPčku, které by případně právě drželo takhle vzadu na žebříku jakoby tuto pozici. Shaure a Bailoby je prakticky stejné až teda na jednu důležitou věc, ano a to, že nemáme tady ladder jako v CSGO do popdogu, ale musíme to takhle nechutně oběhávat dokola. Takže vám to zabere mnohonásobně díl času, než to bylo dřív. Navíc tady ta naprosto dlouhá chodba křičí úplně o tom, aby vás tady prostě po každé hodilo AWP takhle na dálku. Mimo to úplně změnili teda Ivy, které teď aktuálně asi víc teda připomíná Ivy z CS na 6 a spousta dalších maličkostí, které tady prostě ovlivní hodně i tu hru. Ať už jenom to, že konektor je prostě větší, nebo to, že ladder na Bčku se posunul jakoby víc dopředu a tak dále a tak dále. Co je ale tady důležité říct, tak je kompletní zrušení heavenu na Ačku, což je teda jako naprosto velká změna. Jak vidíte, tak mapa je naprosto jiná a nová a bude se tady hrát naprosto odlišně než kdy jindy. Mně osobně se teda zdá, že tady budou AWP hráči ještě víc silnější než na kterékoliv jiné mapě, i s tím, jak silní hráči byli prostě i na tom Terrainu minule, tak tady to bude jako fakt insane, že jo. Jak známe Valve, ale tak si myslím, že to je swapu ještě pravděpodobně několikrát teda budou měnit a dokonce Major si myslím, že mají docela dost času. Samozřejmě
samozřejmě se vyjadřovala i na tohle i pro hráči. Dong řekl, že tato mapa je naprosto zajímavá a neobvyklá. Nejraději by ale pár těch vagonů teda trošku aspoň posunul, ale kapky deště na skinách jsou prostě naprosto skvělý a sakramensky se mu líbí. No a pojďme se podívat na pár rychlých easter eggů na této mapě. V jedné z místností můžeme najít televizi, kde hraje právě stará verze trainu ještě z doby 1.6. Na Ivy na popelnici máme nasprejované to, že máme tady respektovat holuby. Tohle se samozřejmě odkazuje na starý book, kdy jsme na stejném místě právě dřív mohli skočit právě na tyto ptáky, díky kterým se takhle vyletěli do vzduchu a skočili jsme na neviditelnou texturu a vlastně jsme teda jakoby chodili po mapě train, že jo. Byla tady taky nalezena tato cedule, která nám můžou říkat právě o budoucích mapách, které právě vývojáři plánují dříve vydat. V překladu z ruštiny právě poslední tři znamenají zámek, sklad a banka. Což by teda pravděpodobně mohl odkazovat na mapy jako je Cobblestone, Assault nebo i starou mapu Bank. Existuje tady také i druhá verze této mapy Train s podobným teda stylem jako známe v CSGO. Pokud totiž napíšete do konzole map The Train S2, tak vám to načte přepracovaný train, který pravděpodobně vývojáři chtěli původně použít, než to teda rozmysleli a změnili to teda na train, který teďkon tady vydali. Vidíme to tady například nezměněnými pozicemi, jako už například Pop Dog, Heaven nebo i klasický B-čkovej site. Co je ale docela dost podivuhodné, takže train vlastně ani nebyla jediná přidaná věc a konečně se Valve opravdu snaží dělat svoji hru lepší. Přijeli tady fakt opravdu důležitou věc a to vylepšení registrace střelby, což teda opravdu znamená, že fakt pracují nad tím, aby střelba byla přesnější a ne taková, jaká byla teďkon aktuálně. S tímto se vám tady ale mohlo často stávat takový bug, kdy se sice viděli, že jste jako eliminovali nepřítele, ten ale neumřel a za chvíli se teda objevil znova a musel se zabít znova. Opravdu je to jako zvláštní bug, snad něco takového Valve opraví během několika dnů. Musím ale říct, že takových klipů je v poslední době fakt spousta, takže je opravdu možné, že i vám se něco takového stalo. Dále nám přišel tento naprosto legendární guide, který by vás správně měl naučit házet veškeré smouky na mapách, což je podle mě naprosto něco skvělého a konečně něco takového fakt Valve předali. Já si myslím, že jste tohle měli prostě na mapách na workshopu, ale jako buďme k sobě upřímní, kolik z nových hráčů prostě z CSka si opravdu bude stavat všechny testy nové mapy a hledat prostě různé smouky a tak dále, když to mají prostě takhle na jednom místě ve hře, že? Proto je prostě fajn, že něco takového opravdu předali. Dong tady ještě nakonec teda zmiňoval buff, který právě dostal Deagle, který je právě naprosto přesný než dřív. No můžete zkusit sami z toho videa poznat nebo jako porovnat, jaký to tady opravdu je. Ohnej Pixel se sice nedostal na Major, ale dostal se do hry na jednu z aktuálně přidaných map. Na mapě Eden totiž můžeme najít tento obchod, který se jmenuje Mark and Co, kde je nápis také Gold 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 a vedle leží Drill. Všechno tohle to jasně poukazuje na Ohne Pixela, který právě v reálném životě se jmenuje Mark. Přivolává nůž z bedny klasickým zaklínadlem Gold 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 a jasně, že to je prostě má Drilla. Když se teda ale vrátíme zpátky na mapu Overpass, tak si můžeme všimnout, že právě odstranili naprosto úplně všude vodu, ať už to je například voda na shortu, voda pod Heavenem nebo i voda ve fontáně. Protože teď, když budete například chtít skočit dolů z Heavenu, tak budete muset prostě buď opatrně takhle dolů sjet, nebo si prostě ubrat životy. Stejně tak jako lehké úpravy, které vývojáři udělali na této mapě. A za mě jako trochu nepochopitelná změna, ale tak aspoň se jakoby snaží s touto mapou něco udělat. No tak jo, tohle se mělo být všechno z této aktualizace. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že jsem snad na nic nezapomněl. A to nejzajímavější, že jsem vám teda nakonec řekl. Co ještě stojí za zmínku, tak je plánování přidání domácích mazlíčků do CS2, které právě líkalo ze souboru opět Gay Follower, jako i brzké předání retake modu zpět do hry. Uvidíme teda, jakým směrem se vydají ty mazlíčci, kteří se tady líkou zase už po několikátý stejně jako to bylo dříve s přívěškama. Já doufám, že to nedopadne podobně jako prostě přívěšky, že hej, prostě tady vydáme přívěšky, prostě vyžerte si to, tady vydáme prostě mazlíčky, vyžerte si to, kašleme na vás. Konečně vydali tady pořádnou aktualizaci, díky za to, ty vole. Rozhodně si ale běžte zkusit všechny nové mapy a pojďme si opravdu užít, jak dobrý update jsme tady konečně dostali. Valve se konečně opět začali snažit a tohle je něco, co jsme tady opravdu potřebovali, ne jako ten náš jo, oblíbený Armory Pass update, jo, který jsem tady původně jakoby hejtil a za který jsem já pak dostal hejt, že prostě proč to hejtím, než vám teda všem časem teda došlo, že to je fakt
opravdu zbytečné. Někteří hráči teda našli už i nové wallbangy na mapě a spoustu nových livewaků, takže bys neměl otálet a rozhodně si jít zahrát taky. Ale bacha, protože prý má tato mapa ještě hodně dost bugů, jako například i tyto divné textury, přes které prostě nejde střílet. A jak říkali sám Monesi, je sice hezké, že jsme se konečně dočkali dlouho očekávaného trainu, který je opravdu fakt hezký, ale těch bugů je tam opravdu dost. No nicméně, ještě jednou díky moc za to, že se dokoukal až do konce. Já ti děkuju, hoď tam like, odběr a vidíme se u dalšího videa.